Každá je jiná, ale všechny poslouží dobré věci. Peníze za jejich prodej podpoří očkování dětí v rozvojových zemích proti 6 smrtelným nemocem. Od 1. prosince si panenku můžete zakoupit za 600 korun v Meziříčské knihovně, která je do projektu UNICEF zapojena už několik let. Tato tradice v naší knihovně sahá do roku 2003, kdy jsme se do projektu zapojili a zájem o panenky byl celkem stabilní. To číslo se drželo okolo 25 kusů, ale předloni jsme překonali 30, naopak v loni zase klesl prodej na 13 kusů. Letošní panenky dodal Český výbor organizace UNICEF a pocházejí od dobrovolných tvůrců z celé republiky. Z Valašského Meziříčí každoročně podpoří kampaň studentky zdejší stavební průmyslovky. Příští týden dodají panenky studentky místní průmyslovky, které pod vedením paní učitelky Masaříkové každoročně zhotoví okolo 10 panenek. Zakoupená panenka se může stát hezkým vánočním dárkem, doprovázeným pocitem, že jste podpořili dobrou věc. Panenky prodává knihovna ve Valašském Meziříčí až do konce prosince.